Geoparky jsou území, které se snaží veškerou svoji historii, krajinou i tu lidskou, interpretovat prostřednictvím geologických dějů a procesů a prostřednictvím toho, co na nich vidí geologové. Je to vlastně území a přístup k tomu území, který se snaží úplně vyhrabávat to nejstarší, co tam existuje, tu neživou přírodu, která dávala tvar krajině a poskytovala suroviny lidem, poskytovala vlastně půdu zemědělcům. A mohla tím způsobem nějak ovlivňovat to, co se na ní vůbec děje, ať už z přírodního nebo kulturního hlediska. My jsme teďka na Krásenském vrchu. U rozhledny, kterou postavili v roce 1933 občané Krásna, Horního Města. Tahle rozhledna nám dneska zprostředkuje pohled na území Českobavorského geoparku. Území Karlových Varů, Tachova, částečně Stříbra a samozřejmě s přesahem do Bavorska, které se rozhodlo právě využít tenhle ten koncept a interpretovat svoji historii prostřednictvím geologických jevů. Důl Jeroným je tedy vlajková loď geoparku Egeria. Je to významný důlní dílo z poloviny 16. století. Těžil se zde cín a v roce 2008 to bylo vyhlášeno národní kulturní památkou z toho důvodu, že se zachovaly ty původní stopy té původní práce, která se v tom 16. století používala. Na stěnách jsou patrny stopy po opracování želízkem a mlátkem, jsou tam vidět krásně ty vrypy, vypadá to, jako by ty horníci opustili důl teprve včera, nicméně už je to skutečně starý 400 až 500 let. Jsou zde očouzelý zdi od té metody žárového dobývání neboli sázení ohněm, což byla jedna z hlavních metod 16. století pro dobývání vlastně rudy z horniny. Každý předmět okolo nás, každý město, každý dům vlastně má svoji historii. Můžeme se na ní podívat pohledem uživatele, historika, obchodníka nebo průmyslníka, ale můžeme se také na něj podívat pohledem geologa. Ten geolog ve všech těch věcech a stavbách a autech vidí úplně jinou část historie. Historie suroviny, která je na to potřeba, nebo historie krajiny, která se nějakým způsobem musela vlastně pro výrobu a přípravu tohoto z toho předmětu přizpůsobit. Ta krajina v tom hraje obrovskou roli. Dneska se díváme na starobylé město, hrad a zámek Bečov nad Teplou, které bylo vystavěno a po staletí sloužilo vlastně rodině, která tady těžila různé suroviny, na fantastickém granitovém suku mezi dvěma údolíma. Ten granit, na kterém bylo město vystavěno, vidíme i tady pod našima nohama. V tom granitu dneska vidíme jenom kus kamene rozpadající se na písek, občas nějakými enklávami jiné horniny. Tak tady vidíme ten hrubozrnný karlovarský granit, neboli žulu, která se vlastně skládá z velkých zrn minerálů, křemene, živce a slít. Ty měli dostatek času na to, aby stuhly a vykrystalovali do takovýchhle velkých zrn, které se při větrání rozpadají na poměrně hrubozrný písek nebo štěrk. Co tady vidíme zajímavého, jsou cizorodé enklávy úplně jiných hornin, které jsou jemnozrné až celistvé a vlastně dostali se do toho granitu při jeho vzestupu. Při jeho vzestupu do dnešní pozice, nebo respektive do tehdejší geologické pozice, třeba 3 km pod povrchem země. A dostali se vedle sebe tmavé amfibolity, světlé ruly. No a je to vlastně díky tomu, že jsme velice blízko okraje toho karlovarského plutonu. Tak jako jsme se na vrchu stráž dívali pod naše nohy, tak i tady v městské zástavbě v Bečově nad Teplou se díváme zase zpátky pod ty nohy. Vidíme tady granity použité na dlažbu.
Jeden pás dlažby je tvořený z granitu jednoho typu, pravděpodobně pochází z jednoho lomu. Další pás je namíchaný z mnoha různých typů granitů, hrubozrných, s vyrostlicemi, červených, šedivých, většinou pocházejí z různých lomů. Poslední část stání je vymezeno černými kostkami čediče. Ty kameny mají svoji geologickou historii, která je zapsaná v jejich barvě a struktuře a taky historii, která je spoje s člověkem. Takže jejich historie je taky trošku naše historie. Tak z těchto kamenů mě se tady líbí třeba tenhle ten takový tmavý s červenýma nebo hnědočervenýma flíčkama velkých granátů, který pamatuje hodně zajímavou historii spojenou s velkýma hloubkama a vysokýma tlakama v zemský kůře. Je právě z pláště těch tady bečovských a karlovarských granitů a dostal se sem s tokem řeky Teplý. Mně se moc líbí, jak celý hrad naši předkové postavili na granitu, který tady vychází na povrch. Ale protože ten granit byl poměrně tvrdý a v tehdejší době radši opracovávali bloky, které využívali pro stavbu, tak proto dláždění využili vlastně kameny, které jim opracovala sama ta řeka. A ta řeka sem přinesla různé namíchané horniny, amfibolity, eklogity, různé typy rul, které vlastně pamatují daleko starší část geologické historie, než co si pamatuje právě ten granit. Kyanit granátický, zřejmě světlej eklogit a tohle je zase naopak takový hodně tmavý, kde už ty granáty jsou v takových reliktech obklopených takovýma světlejma lemama, které jsou tvořený amfibolem a plagioklasem. Tady jsou ty reliktičky. Ta dlažba už bohužel dneska skoro všechna zmizela, ale její krásný díl ještě máme tady na té přístupové cestě do parku. Valounová dlažba sice není nejpohodlnější, ale za to je skrytým skvostem geoparku. Pravděpodobně zde přežila staletí a mohli po ní chodit i pánové z Bečova, kteří ovládali také cínové a stříbrné doly v blízkém Horním Slavkově. Jeden z pozůstatků zavalených středověkých dolů Hornoslavského revíru, takzvaný Hubský peň, leží při cestě z Bečova do Horního Slavkova. Ložiska cínu v okolí Horního Slavkova jsou vázána na stropy a okraje granitového masivu. Vyskytovala se hlavně ve čtyřech kůželových tělesech, takzvaných pních. Nejvýznamnější z nich byly právě Hubský a také menší Šnédův peň s bohatou mineralizací cínu, wolframu a stříbra. Samotný Hubský peň má průměr kolem 190 metrů, přičemž dobývky ze 16. století dosahovaly do hloubky 180 metrů a byly propojeny na další rozsáhlé systémy šachtic, chodeb a dalších důlních děl. Důsledkem toho všeho byly často rozsáhlé závaly a propady v důlním systému, který dodnes nedosáhl stability. Dílo je stále zajímavé díky rozsahu historické těžby i unikátní mineralogii místních žil a grejsenů. A tak zosobňuje i přes svůj neklid hornickou duši slavkovské části Česko-Bavorského geoparku. Propojení mezi Bečovem a Horním Slavkovem bylo před 30-letou válkou velmi úzké díky společným majitelům, mezi něž patřila v 16. století rodina Pluhů. Nezávislost na Bečově získal Horní Slavkov po konfiskaci panství této české protestantské rodině v polovině 16. století. Poté bylo město povýšeno císařem Ferdinandem I. na královské horní město s mnoha výsadami. Proslavilo se pak nejen mimořádným objemem rudy a zisky z těžby cínu a stříbra, ale také technickými díly, založením první porcelánky háze a čížek v Čechách již na konci 18. století a také jednou z prvních císařských železničních tratí v regionu. Historie Horního Slavkova kopíruje v mnoha ohledech historii hornických měst v Čechách, na Moravě a ve Slezsku. Granity v okolí Horního Slavkova mají čepičky plné cínu. Kromě toho ovšem tyto a podobné granity i v okolí Karlových Varů poskytly strašně významný materiál. Křemen, živec a kaolín na výrobu nádherného porcelánu, který proslavil Slavkovsko i Karlovarsko na celém světě. Když půjdeme od Horního Slavkova směrem do vnitrozemí, zjistíme, že geologická stavba a podzemní voda ovlivnila nejen industriální historii, ale i v Čechách nezastupitelnou tradici vaření piva.
Jedním z malých pivovarů, který dokázal navázat na předválečnou tradici, je pivovar v Chodové Plané. Pivovar Chodovar má jedno unikátní štěstí, že leží na zlomu zemských desek. Voda, kterou používáme na vaření piva, je extrémně měkká, vhodná, výborná pro vaření piva, zbavená právě minerálních látek, protože vychází z borské žuly. My se nacházíme na masivu borské žuly, který se vyskytuje zde v Chodové Plané a pokračuje kousek za bavorské hranice. A pokud je nám známo, tak se nikde jinde tato forma žuly v Evropě nevyskytuje. Z Chodové Plané, kterou v 16. století vlastnil místní důlní magnát Pluch, se podíváme do sídla předchozích majitelů Chodové Plané z 15. století, mezi premonstráty z Tepelského kláštera. Jsme v premonstrátském klášteře v Teple. Tak jako šlechtické rodiny Pluhů, Šliků a Štemberků se starali o svá sídla, tak stejně tak i církevní řády měly na paměti dlouhodobý rozvoj svého majetku. Máme na mysli stovky let. Proto měli samozřejmě veliký eminentní zájem o kameny a jejich zdroje, o kameny, které používali na stavby svých kostelů, chrámů a klášterů. Tady vidíme různé typy hornin, které byly použity na úplně jednu z původních zdí této stavby. Všechny tyhle kameny pocházely z okruhu maximálně 10-5 kilometrů okolo tohoto kláštera. Až v době rozkvětu a rozvoje vlastně možností dopravních a železnice byly dovezeny speciální materiály, které byly používány při pozdějších rekonstrukcích a úpravách. Tady v Tepe se mimořádně věnují svým dekoračním a stavebním kamenům, které tady byly použity. Snaží se získat přesné informace o jejich místních zdrojích a také se snaží zjistit, jaké přesně mechanické a fyzikální vlastnosti tyto kameny mají. Je to všechno proto, aby mohli zrekonstruovat kamenné prvky na dlouhá desetiletí až staletí. Mírná česká krajina leckde skrývá síťový zapomenutých hospodářských a stavebních technik, hornických znalostí a potu mnoha pokolení. Každý geopark by měl tyto osvědčené znalosti a vazby mezi lidmi, krajinou a bohatstvím země připomínat. Měl by také podporovat to dobré, co respektování vlastního kraje vždy pro soužití lidí s přírodou přinášelo.